Nový výpočetní tomograf, tedy přístroj známý pod zkratkou CT, nainstalovaný před několika dny v kyjovské nemocnici, se dočkal slavnostního zahájení provozu. Nahradil zařízení, které po 9 letech už dosluhovalo a jehož údržba se prodražovala. Cena byla něco málo přes 30 milionů korun, takže 17 milionů kraj a ten zbytek jsme dělali my, vlastně doplnili my, protože díky tomu, že máme výborné hospodářské výsledky během posledních let, tak si můžeme dovolit investovat do některého vybavení. Za Jihomoravský kraj musím říci, že nás těší a věřím, že tomu bude taky do budoucna, že v rámci krajských zdravotnických zařízení bude docházet k obnově mnohdy zastaralého přístrojového vybavení. Výpočetní tomograf funguje na bázi rentgenového záření. Kyjovská nemocnice loni získala jiný diagnostický přístroj, magnetickou rezonanci, která rentgenové paprsky nepotřebuje. Investice do nového CTčka však byla podle ředitelky Danuše Křivákové nutná, nejen kvůli velkému vytížení obou přístrojů. Magnetická rezonance je bezesporu špičkový diagnostický přístroj, který je absolutně nenáročný pro pacienta, protože tam není prokázáno vůbec žádné záření. Ale na některé druhy vyšetření není tak dokonalý jako přístroj CT. Ať se to týká mozku a vyšetření hlavy, tam to CTčko prostě velmi rychle odhalí při mrtvicích a dalších diagnózách okamžitě nějaký průšvih. A okamžitě se může začít reagovat, to vyšetření je možná o něco kratší. To, co pacientům přináší nový přístroj, je to, že budou méně ozařování, to znamená to záření, které standardně používáme u tohle přístroje, ve většině těch vyšetření až o polovinu menší, než jsme dosud používali. U některých vyšetření se dostáváme až na 70% pokles. Obměna přístrojového vybavení v kyjovské nemocnici rozhodně nekončí. Spíš by se chtělo říct, že začíná. Jako jediná nemocnice Jihomoravského kraje a patrně i jediná okresní v České republice se totiž přihlásila do projektu Evropské unie. V jehož rámci nakoupí zařízení až za 90 milionů korun.